první části čtyřdílného seriálu letošního festivalu v centru dění, který pořádá radnice Brno Střed, byly od 13. do 16. září slavnosti piva. Prezentovalo se na nich 30 výrobců a téměř 200 nejrozmanitějších druhů piv. Vedle premiéry na Moravském náměstí většina účastníků opět rozprostřela stánky na náměstí Svobody. O víkendu přálo i počasí a tak pivo teklo proudem a výčepní se měli co ohánět. Nechybělo ani něco k snědku nebo jen tak zakousnutí. Ta vůně. Pohodě a dobré náladě přispěli i zpěváci a muzikanti. Už to na takovýchto akcích bývá, dali si u chmelového moku dostaveničku rodinky, známí, přátelé, kolegové a potkali se zde náhodně i ti, kteří se už léta letoucí neviděli. Návštěvníci nebyli žádní troškaři. Během 4 dnů stánkaři načepovali a prodali přes 60 000 piv a k tomu jedlíci skonzumovali 2000 kg masa, uzenin a grilovaných specialit. Náměstí si od festivalu odpočine jen na pár dní. Už 20. září přijdou na řadu slavností jídla, po nich od 28. září do 5. října slavnosti vína a festivalový čtyřlístek uzavřou od 8. do 14. října slavnosti regionů. Takže naschledanou na svoboďáku.